Já jsem umřel. Jo lidi, to, co jste teďkom viděli, byla pravda. Vážně jsem umřel v mým hardcoreu, hrál jsem v offscreenu. Chtěl jsem tady jenom vyzabít prostě všechny creepery a všechny monstry v okolí, takže jsem tam prostě vyzabíjel. A z nějakého záhadného důvodu mi prostě meč udělal nějaký ghost hit, tím pádem ho to nehitlo. Nezabilo ho to na ten poslední pokus, ale co už no. Jsem z toho docela špatný furt a mám si, že teďko nevychází videa, jsem teďko měl hodně práce a jo, můžete se asi těšit u dalších videí, takže zatím čau. There's nothing.